Pane trenére, dnes to je bez bodu. V čem vidíte hlavní příčiny porážky? No, tak myslím si, že jsme ten začátek nechytli, kdy nám tým Ústí odskočil na to 0-2. To bylo takový klíčový, myslím, v průběhu celého utkání. Pak jsme bohužel ještě inkasovali jednu branku, pak jsme to dotáhli díky využitým situacím 5-4 a 5-3, ale bohužel pak v závěru té třetiny poslední jsme inkasovali dva takové slepený góly a ty rozhodli určitě úplně pak už komplet to utkání. Takže hlavně zlom vidíte v tom čtvrtém, respektive hned následném pátém gólu až na začátku třetí třetiny. Předpokládám, že mezi druhou a třetí třetinou byla hodně bojovná nálada v kabině, že se to dá otočit. Tak 100% jsme měli chuť, ale myslím si, že to rozhodlo, ty dva slepený góly a trošku nás to srazilo na zem a už jsme, i když jsme pak ještě branku dali a mohli jsme nějakou ještě dát, tak už to nebylo tak kompaktní a nebylo to taková lehkost, jak jsme očekávali v domácích utkáních. Spoustu gólů nebo většina gólů hostů dnes padla po prostějovských chybách, buď v rozehrávce, anebo prostě to bylo 2-1, 3-1, odražené puky a tak dále. Jak hodnotíte tuhle situaci? Jo, tak bohužel jsme nevyšili ty situace, jak bychom se měli a s tím nezbývá, než se ukázat chyby, pracovat na tom a posunout se, aby jsme ty situace zvládali. No a na druhé straně spousta šancí je střelbu dnes. Trošku větší klid v zakončení to chtělo, nebo co vidíte, že tam nespadlo více gólů, protože příležitosti na to bylo dost? Tak šance tam byly, bohužel nebyla tam taková lehkost, takový, nebo naopak dovednost, nebo naopak nějaká důraznější nějaká stránka hráčů a dopadlo to, jak to dopadlo, že jsme bohužel ty branky nedali a myslím si, že pět branek u nás na domácím hřiště je dost a určitě to není náš styl, jak bychom se chtěli praktikovat jako v našem hokeji. No a dnes nastoupila nová posila, zeptám se i na ní. První zápas pro... Tak Radim Martuš to neměl jednoduchý, ráno vyjížděl z Varu a je 10 dní na ledě a měsíc a půl nehrál, byl zraněný, takže to určitě pro něj jako pozitivní, že se už dostal do hry a myslím si, že jeho výkonnost bude v průběhu a nevím, v blízké době určitě nahoru. Takže rychle se otřepat a jít dál, už vzhledem k tomu, že brzy hrajete další zápas a taky, že vlastně další domácí zápas vás čeká s lídrem z Českých Budějovic. Tak máme teďka do pauzy dvě utkání venku, jedno doma, tak budeme chtít určitě bodovat a věříme, že se s tím stabilizuje a že budeme moct jít do zápasu, aby jsme uspěli bodově. Děkuju za rozhovor, ať se daří. Trenér hostí, pan Miroslav Mach, já gratuluju ke třem bodům, nechám vás hodnotit zápas. Co vedlo, co vidíte jako hlavní důvody toho, že dnes si povezete na zpáteční cestu tři body? Tak my jsme do toho zápasu vstoupili dobře, když jsme vlastně dali góla, další vody jsme 3-0, do třetího jsme z toho trošku vypadli vinou těch oslabení, kdy jsme udělali zbytečné chyby a udrželi jsme dvě třetiny 3-2 pro nás a na začátku třetí jsme dali dva góly a tím já si myslím, že ten zápas se zlomil. My chceme kluky s Tomášem strašně pochválit za to, jak dneska to tady splnili, i když prostě ho měl šance, ale k nám se dneska přiklonilo to štěstí a jsme konečně vyhráli za tři body venku, které jsme naposledy vyhráli v únoru při playoff na Kladně. Viděl jsem, že vlastně jako hosté máte 11 bodů za celou sezonu, takže dneska jsou z toho tři body, jak jste říkal, trošku se to protrhli. Docela jste vytěžili, co se týká útoku s minimum maximum, respektive byli jste hodně produktivní. Tak my ten útok máme dobrý, nám trošku někdy vázne obrana, ale to nejsou jenom obránci, že obrana, to je hra celý pětky. My jsme tady spolehli na to, že prostě do nás bude bušit, takže počkáme si na ty rychlý bejky, že ty šance, co budeme mít, musíme proměnit a nám se to dneska povedlo. Zeptám se na druhou třetinu, tam vás v podstatě zbrzdilo několik série vyloučení, dvakrát oslabení 3-5 a Prostějov je dvakrát využil. Takže to je vlastně jediná situace, kromě gólu Martina Nováka na 3-5, kdy jste prostě opustili do hry. Tak to je
5-3, že jo, tak to je, když to řeknu buď a nebo, buď. Prostě ho to dobře se hrál tam. Ten jeden gol to bylo tyčovaný, když nám tam padnul bek a tyčoval to, druhý se hráli skoro do prázdný brány, ale to je buď a nebo 5-3. A jsme udělali zbytečně dva fauly, dvakrát po sobě, jednou jsme hráli 2 minuty, 1 minutu 40, 5-3 a když to řeknu, to je loterie, buď se to ubrání nebo ne. Děkuji za rozhovor, ať se daří. Dneska to nevyšlo po dvou vítězstvích, je z toho zase porážka, tak jsou ty první pocity po zápase? Tak je tam teďka velký zklamání, protože ve druhé třetině se nám podařilo dát kontaktní gól, dostat se vlastně zpátky do té hry, co se nám nepovedlo ze začátku, a ve třetí vlastně několika chybama, nepozorností, prostě jsme dostali zase zpátky, prostě vrátili jsme jim ten náskok, co měli předtím, a pak už prostě proti takovému týmu se to strašně těžce dohání, no, oni už si to pak pohlídali. Jste vytěžili s minima maximum, aspoň se zdá, po těch vašich chybách dokázali je dokonale využít. No, měli tam spoustu jako nepříjemných střel, prostě od modré čáry, vždycky tam bylo odslonění, těžce vlastně při tom, a i při některých těch golech jsme sami nevěděli, jak ten puk tam proletěl. Bylo to velice těžký, ale tohle my si tohle musíme pohlídat, my si to musíme pokrýt, musíme jít víc do těch střel, víc prostě nějakého toho sebeobětování a tady tohohle, to tam musíme daleko zlepšit. Většinou, když nějaký divák přijde sem na zimní stadion Prostějově trošku později, tak nevidí nějaké góly, buď rychle vyhráváte, anebo rychle dostanete z první, druhé šance gól, dnes to bylo to druhé, tak to otřáslo trošku týmem, že vlastně z první, ještě po chybě a z první šance hostí hned, hosté šli do vedení? Tak to vždycky trošku otřese tím týmem, to bych kecal, kdyby ne. Vždycky je to nepříjemný ten začátek, tohle si musíme pohlídat, to tak nemůžeme, už se nám to párkrát v posledních zápasech stalo. Tohle je prostě jedna z věcí, na které musíme zapracovat do dalších zápasů, jinak prostě vždycky, když prostě začínat prvních pár minut a už týct o gol nebo o dva je hrozně, hrozně náročný a stojí to prostě víc a víc sil. A ještě se ptám na jednu věc, těch šancí jste měli opravdu hodně. Čem to bylo? Proč to zakončení nevycházelo, jak mělo? Bylo to o golmanovi Soukupovi a jeho dobrém výkonu, anebo o vás, o té přesné mužce? Tak tam asi od každého něco. Tam, jak jsem řekl, prostě to stojí to spoustu sil dotahovat. A pak vlastně ty síly vám někde chybí, třeba v tom zakončení, v té finální přihrávce, v tom, jak třeba se tam položíte do té střely, a to je prostě to, musíme prostě být, jak jste řekli, musíme být důraznější v tomhle tom, nějak se prostě z tohohle otřepat, probrat se a jít dál do dalšího zápasu. A ještě se ptám na pozitivní věc, využité přesilovky, v tom jste druzí ve VSM lize vůbec. Dneska 2x5-3 a oboje vyšlo, ten druhý, tam jste dal druhou přesilovku, tam se dával gól vy, tak zkuste aspoň tohle zhodnotit? Tak tam to bylo dobře sehrané, tam se nám to podařilo, podrželi jsme se na puku, což je důležité v té přesilovce, nezazmatkovali jsme, párkrát vlastně jsme si je tam podrželi, vyměnili si puk, šli jsme do střely, nebáli jsme se toho, a to bylo to hlavní. Tak jo, děkuju, ať se daří dál. Děkuju.